Já za několik okamžiků pustím dokument, který proběhl 10. února v zimním kině Volary. A z tohoto důvodu, protože jsem samozřejmě natáčel v několika záběrech i ten zmíněný večer, tak si zvu před kameru pana místostarostu a pana Kozáka. Takže první otázka na pana místostarostu. Možná takové krátké ohlednutí, jak jste si ten večer prožil? Měli jsme strach z počasí. Myšlenka byla nádherná, ale kdyby nám sněžilo, kdyby mrzlo, tak nám zamrzly počítače i vlastní projektor. Takže měl jsem strach, aby to klaplo. Zimní kino ve Volarech, premiéra zimního kina proběhla 10. února. A já za sebe musím říct, že zhruba 10 dnů předtím byla ta informace ke mně od paní starostky, jestli bych pro město Volary něco nevyrobil. Jak vlastně probíhaly ty události předtím? Tak s myšlenkou přišel zastupitel Roman Kozák. Mně se ta myšlenka velice líbila. Po konzultaci s paní starostkou jsme byli rozhodnuti, že jako město Volary celou akci podpoříme. Takže jsme přiložili ruku k dílu, začali jsme organizovat celou akci, ale velká neznámá byla téma, to znamená, jaký film, co by jsme měli promítnout. Bylo nám jasné, že bude zima, takže z časových důvodů, aby nám obecenstvo nezmrzlo, jsme rozhodli, že film nebude delší jak 30 minut. A polemizovali jsme o tom, co vlastně pustit. Krásnou myšlenku měla paní starostka, která řekla, že by se měla týkat Volar. Kontaktovala studio JVP a po vzájemné domluvě vzniknul krásný dokument Volary v čase. Teď mě potěšily samozřejmě vaše slova, vznikl krásný dokument. Musím říct si za sebe, že jsem se snažil a je logické, že když točím ve Volarech 21 let, že trošku i můj nápad byl tím, že to bude takový průřez. A ještě jedna podmínka tam byla, aby to bylo pokud možno, alespoň trošku veselé. No a to byl trošku i pro mě problém. Snad se to povedlo a snad i diváci kabelové televize nějakým způsobem mi to potěší. A teď technická příprava byla na vás. Je to tak? Je to tak. Musím říci, že dneska je to jednodušší, než to bývalo. Pamatuju doby, kdy můj taťka připravoval krátké pásma na staré 16mm kameře Meopta a tam samozřejmě přípravy byly složité. Že? Seštelovat zvuk, zkontrolovat film, zjistit, jestli nejsou natržené snímky a pak samozřejmě vlastní produkce byla o tom, že se promítač modlil, aby se film nezatrh a nepřerušilo se promítání. Já jsem byl stál před úkolem pořídit veškeré kabely, správně zapojit a modlit se, aby šla elektřina, takže v dnešní době ta příprava zhruba asi půl hodiny a proběhlo to tak, jak mělo. Před kamerou samozřejmě i pan Kozák, protože podle mých informací to byl právě Roman Kozák, který přišel s nápadem zimního kina ve Volarech. Tak něco k tomu, k té myšlence a to, co tomu předcházelo. Ta myšlenka vznikla cestou do sauny kolem toho našeho venkovního kina, kde tam tehdy v těch lednových mrazech visely rampouchy po obou stranách, jak záclony, měřily 4, možná k 5 metrům. A mě v tu chvíli napadlo, jak by se asi ty rampouchy vyjímaly jako kulisa tomu, kdyby se tam promítalo. Vy jste mi foto s těmi zmíněnými rampouchy poslal, takže diváci mohou vidět. Možná by ta kulisa s těma rampouchy byla hezčí, ale zase na druhé straně ten večer 10. února byl poněkud v teplejším prostředí a to bylo možná příjemnější. Určitě, protože ty lednové 25ky, no, nevím, jestli bychom to zvládli, ale právě i ty mrazy a ty hromady sněhu z té polovice ledna, ty nás k tomu inspirovaly, protože jsme si říkali, jak jinak přežít takovouhle zimu, než tím, že jít něčím proti ní, nenechat se zmrznout, ale nějak aktivně se tomu postavit. A protože v Americe tam se jezdí do kina v autech, tak my jsme se rozhodli, že do kina pojedeme na saních a na bobech. Ano, těch saní a bobů zrovna příliš nebylo, protože sněhu ubylo. To znamená, zeptám se na celkovou atmosféru toho večera, zmíněného večera 10. února, z vašeho pohledu, jak to probíhalo a bylo to alespoň částečně podle vašich představ? Tak, musím říct, že to byl nultý ročník nebo nulté promítání, které jsme dělali s Kusmo.
abychom právě přišli na to, co všechno obnáší promítání v takovéhle zimě, kdy teploty po setmění klesají pod 10, 15 i ke 20 stupňům mrazu. Takže po této stránce jsme si všechno odzkoušeli a klaplo to. Já jsem moc rád, že ta myšlenka se ujala, protože přiznám se, že když jsme zřídili to venkovní kino, tak jsme v něm promítali asi třikrát a potom to usnulo. Docela mě mrzí, že odbor kultury takovouhle šanci, která je přímo v centru města, jak si do své činnosti nepojímá. Takže proto jsem tehdy tou cestou do sauny uhodil hned na pana místostarostu Láďu Touše, se kterým se sauně potkáváme, a on zareagoval tím nejlepším možným způsobem, že se té myšlenky chytil a uvedl ji v život. Pomáhal nám samozřejmě můj kolega Petr Čmerdů a právě z radnice zase vzešla ta myšlenka toho domácího úkolu pro vás, pane Vondřichu, kterého vy jste se zhostil na jedničku, a musím říct, že protože jste udělal nejenom takový ten sestřih, ten vzpomínkový film, ale vy jste tam dal i příběh a dokonce k mému potěšení tam byl i humor, vtip a nadsázka, takže k té jedničce přidávám tu jedničku dvakrát podtrženou pro vás. Až moc pocty pro mě, ale děkuji samozřejmě za poděkování. Snažil jsem se, a já jsem to řekl i ten večer, že jsem se snažil, protože do Valar jezdím opravdu, musím říct, rád a dlouho, takže jsem se snažil. Já se ještě zeptám, nezazněla zde myšlenka teplého piva valarského? Ano, to bychom málem zapomněli. Bylo nám jasné, že v tom mrazu se tam nedá sedět jen tak. Takže k tomu obligátnímu čaji jsme přidali myšlenku horkého volarského piva. Já se musím přiznat, že jsem si přivezl loni v prosinci ze Slovenska, kdy jsem se tam toulal po sulovských vreších a chytla mě tam vánice a skončil jsem v hospůdce, která nabízela horké pivo. A já jsem ho ochutnal a bylo tak úžasné, že od té doby si ho s manželkou vaříme doma, když přijdeme z běžek. Takže v momentě, kdy padla myšlenka na zimní kino, tak v zápětí následovala myšlenka, že to musíme doprovodit horkým volarským pivem. Myslím, že ta odezva byla příjemná, protože neřeknu nic tajného. Je to horké, hořké volarské pivo spojené s medem, pomeranči a nějakým tím kořením, takový pivní svařák. Takže myšlenka se zrodila, uskutečnila, to znamená z vašeho pohledu dá se říct spokojenost. Veliká, a těch 120 nebo kolik lidí tam v té tmě stálo, myslím, že to je nejlepší potvrzení toho, že tohle kino by se mohlo příští rok opakovat. Samozřejmě byl bych rád, kdyby ty podmínky byly ideální v tom smyslu, že by nebylo minus 20, ale jenom těch nějakých minus 5, minus 7, a že by ty hromady sněhu tam vlastně vytvářely takovéto přírodní hlediště. Dokument to byl krásný. Večer se vydařil, tma byla tmoucí a bylo vidět, i publikum ocenilo dokument velkým aplauzem, a myslím si, že studio JVP musí být spokojeno. Opět děkuji za chválu a možná úplně na závěr otázečka, co do budoucna. Budete pokračovat v tomto? Jednalo se o nultý ročník zimního promítání zimního kina. Myslím si, že myšlenka je to krásná, takže já bych byl proto ji zachovat a opakovat ji každý rok a scházet se nad teplým volarským pivem a nad krásným časosběrným dokumentem. A já jenom teď dodám, že diváci se mohou na 30-minutový dokument Volary v čase právě nyní podívat. Děkuju. Děkuji. Začátek roku 2017, zima taková, jaká na Šumavě rozhodně být má. Rozhodl jsem se proto pozvat vás na výlet. Na výlet do historie, do volarských dnů všedních i nevšedních, a to prostřednictvím projížďky. Asi tušíte, sedím na skútru, kamera snímá zimní nádheru a lyžařské stopy, a právě ty vás postupně zavedou do Volar, k některým událostem, u kterých jsem byl přítomen.
Píše se rok 1995 a moje maličkost pořizuje ve Volarech první záběry. Vypadá to, že i tehdy byla ta pravá šumavská zima. Vzpomenete si? No ale popojedem, to už jsme v roce 1996 a z archivu k vám promlouvá. Poznáte ho? Zruším, nebo to budu přepracovávat. Možná, že ne, možná, že tam pozmíním jenom pár slovíček. Volarská základní umělecká škola se tehdy prezentovala poněkud jiným žánrem než dnes. Samozřejmě i pod jiným vedením. Ale co ten bubeník? Neznáme se? A další osoba ve Volarech poměrně známá, ovšem tehdy ve funkci jednatele společnosti ZEFA. V současnosti tajemník úřadu pan Pokorný se od té doby strašně rád natáčí a poskytuje rozhovory. Pan magistr Jeřábek byl už v roce 1996 vypravěč k pohledání. Posuďte sami. Podívejte se, byly doby, já jsem sem přišel v roce 1945, a v roce 1946 jsme tady začali hrát Ochotnické divadlo. Byly doby, kdy jsme jeden rok, nevím, kterým to už byl rok, to bych se musel podívat do záznamu, a myslím, že to byl rok 1949, jsme za sezonu odehráli 10 různých představení. Rozumíte tomu, co to je? 10? Za jednu sezonu, to znamená od září do června, 10. Co byste popřál do budoucnosti volarské kultuře? No, vše nejlepší. V té době byl starostou Volar pan Vokůrka a právě on také přebere za několik okamžiků nové volarské insignie. Ale kdo pak nám je přináší? I gulášek nám vařila a své zážitky sdělovala vám osoba jistě více než známá. Samozřejmě záběry jsou z volarských slavností dřeva. Povšimněte si budovy v pozadí a také osob v popředí. Pozor, abych nebyl přetažen koštětem. Posledním, koho jistě i po 20 letech dobře poznáte, je nedávno téměř zvolený prezident kníže Karel Schwarzenberg. Jeho odpovědi byly i pro mě, i pro Vaška Malinu nezapomenutelné. A to košíkářství skoro vymřelo. A takže jsem měl hroznou radost, při tím přijde, tak jsme se trošku o tom starém řemeslu bavili. Tak to už byla taková první radost pro mě. Pojďme trochu do vesela. Co je vaším nejoblíbenějším mysliveckým, loveckým jídlem? No, upřímně řečeno, toho je víc. Jedno, to už, co mám vlastně nejradši, to už dneska není k dostání, to je koroptvička. To bývávalo, to už skoro dneska není, ale taky dobrá senčí je něco výtečného. A ta koroptvička jaká byla nejlepší, když ještě bývaly? Když ještě bývaly, vlastně nejlepší, tedy dle mého názoru, byla ráno studená v neděli, a když si k tomu dal člověk trošku červeného vína, tak to byla neděle jak vyšitá. Naše jízda pokračuje. Přenesme se nyní o 10 let dopředu, i když oproti přítomnosti jsme o 10 let zpět. Ano, je to tak. Jsme v lednu 2007 a Martina Pospíšilová se před několika týdny stala starostkou Volar. No a jak se s dovolením říká, nové koště dobře mete. Dělá se v městských záznamech pořádek. Vít Vavřinec Pavlík, jak vidíte ještě mlád, hovořil už tehdy rád. Určitě v těchto chvílích ještě netuší, že jednou jako radní bude mít starostí až po uši. Ovšem umělecké a pedagogické vlohy nezapřel už tehdy. Takhle prstama, jo. Mohlo by se z následujících záběrů zdáti, že Volary byly v roce 2007 městem karbaníků. Ale ne, to je přece pouze vyhlášený turnaj v Bulce a zdaleka ne všichni zúčastnění jsou domácí. I to se někdy stává, že přijde do města nepohoda a živel. Orkán Kyrill v roce 2007 vykonal své i na budově Bobíku. Ale jak víte, vše se v dobré obrátí.
Zastupitelstvo města se čas od času mění. Lépe řečeno, každé 4 roky mění. Někdy méně, někdy více. V každém případě o tom rozhodujete vy, občané. A nebylo tomu tak vždycky. Kiril se svými činy podepsal i na městském majetku, městských lesích. Věděl o tom i své ředitel Miroslav Žábek. Před 10 lety nově narození občánci, dnes dítka školu povinná. Masopust ve Volarech, to je především záležitost místních žen, i když některé takto vyfintěné by asi zůstaly na ocet. Ale nic ve zlém, dámy volarské. Doufám, že mě letos o masopustu nedáte co proto. S paní Frejkové je dnes paní Tkáčová. Pod změna, alespoň že láska k rozhovoru mi zůstala. Snažila bych se vymýšlet ještě nějaké nové jiné kulturní akce. Slečna Blašková již tehdy trénovala jako o život. A výsledky se dostavily. Pan magistr Jeřábek zhruba 10 let po našem rozhovoru získává čestné občanství města Volary. Určitě velká podsta pro něho. Volarské menhiry, toť záležitost, dnes již více než známá. V roce 2007 o své místo na slunci teprve usilovat začínají. Lampionové průvody v předvečer 1. máje se vždy těšily v tomto městě velké oblibě. A to zvláště poté, co se v jejich závěru začaly upalovat i volarské čarodějnice. Je důležité umět vše? Pěkně ladně zatančit mazurku a potom to rozbalit pěkně zostra sportem zvaným karate. Nevím, co na to vy, ale volarské děti říkají ano. Zan! Čí! Zan! Zan! Máte chuť se projet pořádným autem v pořádném terénu? Jak je libo? Rybolovná technika má ve Volarech tradici, i proto se zde konalo mistrovství republiky dětí a juniorů. A že by také novodobá tradice potápěčů? Ale ne, to již před 10 lety dobrovolníci zkoumali dno volarského bazénu před generální opravou v roce 2017. Šmoulinky z 9. tříd před svým rozloučením se školou se samozřejmě oděly do modré a bílé. Za to červené vesty i slušivé kloboučky si vybrali účastnice letního soustředění Domu dětí a mládeže na Křišťanovickém rybníku. Pan ministr Pospíšil si s řezáním s paní Pospíšilovou Pospíšil, a to i proto, aby se nám mohl pochlubit svým nákupem. Koupil jsem si zde například na trhu vařečky do kuchyně. V té době prachatický starosta Jan Bauer se mimo jiné svěřil i s tím, že fotbal a stolní tenis ano, ale šplh to tedy ne. Volaran má v těchto chvílích ještě své působiště na náměstí. Posléze se přestěhuje. No vždyť víte kam? Že nevíte? A víte vůbec, kde je radnice? Jaroslav Pulkrábek svým klubovým pořadem Toulky starou Šumavou bavil diváky a posluchače již před 10 lety. Ruku na srdce, vážení. Chtěli byste žít v té době zachycené na fotografiích? Základní umělecká škola Volary pořád ještě vyhrává v pochodovém rytmu. Ale pozor, změna brzy přijde. A jaká? Šest rodičů, 6 miminek, ale pouze 3 otcové a 3 maminky.
Co to znamená? Samozřejmě jediné, že volary jsou v roce 2007 rokem dvojčátek. Položme si nyní otázku. Koncertoval saxofonový kvartet Bohemia ve volarech čistě náhodou, nebo v lavici sedící Vít Pavlík již plánoval, či dokonce věděl, co bude následovat? Tak či tak, dopadlo to výborně. Vít i Zuška to mají v suchu. Než se opět o nějaký ten rok posuneme, připomeňme si, že vánoční punč se časem přestěhoval vně radnice. Také Honza Zámečník se přestěhoval z funkce radního do funkce úřednické. A ještě maličkost. Čertice ze školky jsou dnes jistě čertice v jiném slova smyslu. A nebo snad ne? Dříve než se popojedeme o 3 roky dále, do roku 2010, připomeňme si, že na podzim roku 2009 se ve volarech opět cinkalo klíči. Bylo přece 20 let od sametové revoluce. A máme tu zmíněný rok 2010. Paní Dana Kabilková opět jako v minulých letech kvalitně připravila rozpočet. Paní Dana Koldinská se svým sborem oslavila 30 let od založení. A seniori, ti si na radnici připomněli, jak se chovají miminka. Pozornosti velkých médií neunikl ani volarský masopust. Činnosti bublifuků zase neunikla pozornost přítomných na dětském karnevalu. Především všichni pánové měli oči otevřené na plese města, tak říkají, do kořán. Aby také ne. Prvního občánka roku 2010 je dnes zřejmě prvňáček. Za to volarské čarodějnice už do školy určitě nechodí. Nebo že by do školy na koštěti létání? Ne, opravdu ne. To nejsou záběry z roku 1945 z konce války. To vidíte oslavu 65. výročí osvobození Volar. Ve školce tam se oslavovalo tancem, vlastně spíše pohybem pod odborným dohledem. Koncerty základní umělecké školy jsou pravidelně minimálně 2 do roka. Ten první v roce 2010 byl obohacen vystoupením Pavlíny Ďuriačové. Jak můžete vidět, určitě přítomné zaujala, a to nejenom zpěvem. Chodíte k volbám? Pokud ne, tak takhle nějak to vypadá ve volarech. A takhle pro změnu vypadá rozloučení předškoláčků z mateřské školy Volary. I na slzičky někdy dojde. A to nejen u dětí. V tomto roce prošli soumaři celou trasu z Německa až do Prachatic. Samozřejmě zastávkou jim byly i Volary. Jak vidíte, dostalo se jim patřičného přijetí i patřičné pohostinnosti. V tomtéž roce se značným způsobem vylepšil vzhled prostoru před základní uměleckou školou. Vzniklo zde i takové malé náměstíčko. Jsme v roce 2010 a za 7 let, v roce 2017, bude jistě krásné i to velké náměstíčko. Alespoň takové informace v těchto chvílích mám. Na volarských slavnostech se každoročně v dřevácích pochoduje. V roce 2010 se i tleskalo. Nebo jaký je ten pravý výraz, když tlučete dřeváky o sebe, držíce je v rukou. Každopádně to vypadá v takovémto množství úžasné.
Úžasně to slušelo i panu Řežábkovi na vrcholu křížové cesty, která právě v tomto roce začíná získávat svou patřičnou tvář. Na volářské slavnosti dřeva přijíždí starostka Martina v doprovodu Zdeňka Izera. Ovšem nesměl chybět ani pan senátor Tomáš Jerza v roli galantního muže. Dámy zpěvačky z půl litry pěnivého moku během staročeské konopické zcela zaplnili místní komunikace a ani kamera jim nestála v cestě. A už vůbec ne kameraman, i když moje maličkost zaplatila. Druhý den mě čekala operace natržené achilovky. Ale aby nedošlo k mýlce, oni za to opravdu nemohli. A jak to dopadlo? Jako vždycky. Kecal to nakonec ukecal a svatba byla. A se mnou? No já chodím a točím. Závěr roku 2010 patří ustavujícímu jednání nového zastupitelstva, také premiéře vánoční zabíjačky za hojné účasti občanů a také rozdávání dárků v mateřské škole. A jedeme dál. Cesta v minulosti nám ubíhá stejně tak, jako nám ubíhá cesta po lyžařských tratích. Blížíme se k cíli, tedy k současnosti. Ale předtím ještě rok 2013. V bowlingovém turnaji se koule koulely a kuželky padaly. Na plese rybářů se nejen tančilo, což je samozřejmé, ale jak vidíte i lovilo, i když bez zbraní. Tančilo se v slušivých recesních kostýmech i na plese města. A na hradě? Na hradě se udělovaly vyznamenání, a to i Radku Jiraňovi, za záchranu rodiny před požárem. Myslivci, ti slavili tento rok ve velkém. Padesátka si to určitě zasloužila. Dokonce někteří myslivci zastupitelé tančili mezi parohy, konkrétně pan Trnka a pan Cigánek. Před radnicí pak troubili jeleni, tedy v zastoupení. Na náměstí letali dravci a věřte nevěřte, hospodyňky myslivců nezaváhaly a rádi se přiučili, jak správně krájet cibuli do pravého zvěřinového guláše. Abych nezapomněl na slavnosti, v tomto roce, i to je k nevíře, dřeváky měl obutý v průvodu i kůň. V roce 2013 proběhl jubilejní 20. ročník volarských slavností dřeva. V anketě odpovídal i bývalý starosta pan Petrášek. I současná starostka v anketě odpovídala, ale ta pak raději kameru opustila a zapařila na pódiu s pány muzikanty. Turbo je hold turbo a nedá se mu odolat. Z hotelu Bobík se stal městský hotel Bobík. Při slavnostním otevření nechyběla ani prohlídka konopných lázní. Oko naší kamery zaujala i technologie výroby volarského pěnivého moku. V hotelu Bobík si našla své místo i městská galerie. A kdo jiný by měl slavnostně uvést do života, než malý pedagog Vít Vavřinec Pavlík. Manželka Kateřina, povšimněte si pozoruhodné schody, zahrála opět koncem roku v kostele svaté Kateřiny. Ovšem již v jiném muzikantském složení než před 3 lety a také logicky pod jiným příjmením. Poslední informace roku 2017 naší jízdy patří slavnostnímu předání, křtu a přípitku na zdar nového hasičského vozu.
a přání co nejméně zásahů při požárech a tragických událostech. A jedeme dál a blížíme se roku loňskému, roku 2016. Pan Otmar Novotný v historickém křesle po boku historického fotoaparátu popovídal o svém řemesle fotografa a i o bohatých životních zkušenostech volarského patriota. Starostka Martina pohladila masopustní manžele tam i tam, aby si následně s panem místostarostou Ladislavem Toušem střihla taneček. Že je paní starostka šťastnou babičkou, to není žádné tajemství. A není ani žádným tajemstvím, že to s těmi nejmenšími přivítání občánků umí náramně. Další záběry nepotřebují komentář. Jejího vnoučka však pro změnu již za několik týdnů uvítal do života právě pan místostarosta Láďa. Vy ho přijímáte do rodiny jako nového člena, my do našeho města jako nového občana. Plesová sezóna ve Volarech i v minulém roce byla bohatá. Na plese města to rozjela ABBA Revival a na plese základní umělecké školy jako vždycky nechybělo vystoupení V-bandu. O další zábavu se pak postarala kapela Martina Vaverky. Povšimněte si prosím zpěvačky Petry Koldinské v Zajetí tří mužů. Ovšem ten pravý a jediný je v pozadí. Otázka se opět nabízí. Ví či neví v těchto chvílích, že brzy bude šťastným otcem synka Pavla? Pochod zúčastněných k uctění památky obětí pochodu smrti je věc více než vážná. Naproti tomu pochod směrem k hasičské louce i zpěv čarodějnic věc pro pohodu. Pohodově zaspíval na koncertě základní umělecké školy i pěvecký sbor učitelů. A pohodově a uvolněně vítali pochod Soumarů i oba uvolnění radní. Soumaři zavítali do Volar opět po 7 letech. Jak bylo naznačeno, základní umělecká škola se nyní prezentuje souborem se zcela jiným repertoárem než dřív a má velký úspěch jak u laické, tak i odborné veřejnosti. Oba prezidenti, bývalí i současní, si přijetí ve Volarech moc a moc pochvalovali. Samozřejmě ústy imitátora Petra Jablonského. Dostali jsem i popelník, jo, musím říci, takže chválím vás, jste inteligentní a do jižních Čech se budu velmi rád vracet. No tak paní starostka je velmi úžasná, musím říci, že skutečně já jsem byl velmi překvapen, že je taková opravdu akční, něco jako moje Livie, takže je to úžasné a musím říci, že jsme si velmi dobře porozuměli, dokonce jsem s ní řezal pilou břichatkou a to jsem skutečně nikdy nedělal a že už jsem toho dělal v životě hodně. Budova základní školy ve Volarech slavila výročí. Hlavní slovo patřilo řediteli Petru Horálkovi. Ovšem slovo pana Střelečka, zdejšího dlouholetého pedagoga, nesmělo rovněž chybět. Letos slavíte 35. výročí otevření školy.
Proto přijměte, pane řediteli, ode mě tři dary. Kalamář, starý zvon a Ježíše na kříži, ať vám staré zašlé časy někdy přiblíží. Premiéru v roce 2016 si odbyl i výtvarný workshop. A některé metody a postupy tvorby jsou opravdu až neuvěřitelné. Při dní seniorů předváděli předškoláci babičkám a dědečkům, jak se správně chovat před spaním. Mezinárodní soutěži o putovní volavský dřevák zase naši borci ukázali, jak se nedá prohrát. Laserová show byla jednou z novinek volavských slavností. Také hromadná návštěva dřeváky obutých účastníků pochodu přímo na radnici. Počkej! Ty to rveš, člověče! V závěru roku byla společně vedením města zapálena první adventní svíce a také nový volářský kněz páter Karel Falář požehnal vánočnímu stromu. Zahrál kdo jiný, mladí nadějní umělci. Schválně, zkuste uhodnout, kdo pak to hraje zcela vpravo, tedy z vašeho pohledu zcela vlevo. Naše projížďka pomalu končí, ale ještě si zajedíme za několika nádhernými přírodními scenériemi do volarských lesů. Úplně na závěr, přáníčko. Vážení volarané, milí spoluobčané, dovolte nám, abychom společně s panem místostarostou připili nejen na vaše, ale prostě na naše společné zdraví a na život. No a co dodat? Vážení volarané, zasloužíte si potlesk. A jedeme dál. Tak zase někdy na viděnou.